prostě berli tady, schovaný když se jako podíváš, doma. to tady jsou berny. Já to vidím, hračičko, to je právě to, o čem mluvím. Tak vyhoďte tuhle stěnu, nebo tu stěnu dveře, pardon. Poslední měli bednu plnou mých medkitů a pičoven dalších. Elfo, jestli chceš, tak se pojď podívat dolů, já běžím nahoru. A já budu taky moc jít někdy podívat. No, tak běžte ve dvou, já to pohlídám prostě s boltkou na dvě strany. Pojďte šetci, já to jsem teda zase jenom, je to jedno tam úplně. Tam schody jenom. A, klidu, klidu. Elfo. Elfo, choď ať dole. Je, to je manuál, sorry. A zůstanu nahoře, ale doufám, že něco dostanu. A tamhle u těch pecí, co tam je. Tam se... Ulfa, ty máš boltku nebo nemáš? Já jsem našel. Jo, ok. Jak jsou ty spacáky? Friku, Friku, tu máš. Děkuji ti. Tak jdi potom karbimu. Jo, jo. No, Alfa jako první. Se koukal na vybuchující granát. Já si vypiju skvělou atmosféru, pustím Interception 10 hodinový. Lékarničky. Lékarničky. Jak to nás kouká v těch skalách? Tak. Budeme tady něco odpalovat, nebo budeme k tomu dalším baráku? Já bych odpalil tebe díky, ale jak chceš jako. No, otázka, kolik na to potřebuješ. Tam je problém, že tam máš minimálně jedny, dvoje... Troje dveře tam jsou a jedny jsou na schodech. Není to nikde. Další možností je jít přes okna, jenomže okna musíte... Okna musíte odbít se čtyřkama, že jo? Kolik? To hovorím, dve. Dvě. Tak na to kašlám, ne? Je trošku zbytečný. Můžete zkusit jeden, uvidíte podle jednoho. Uděláme ten, Wolfe? Prosím? Tady ten pokojík uděláme? No, rozmýšlám, protože tu jsou dvě bedničky, furnenská a ohník. Len čo je. Tři bedničky. Ty poslané jsou tři bedničky, ale zase dožve, kde je čo. Ale opatrně na ty mříže, jo. To musím položit vedle, ne na mříže, ale ten přesně jednou. Aby prostě ten rádius byl na tý... No však ono to ukazuje, no. A mříže vydrží kolik? Mříže nejdou. Co je zrada? Počkej, jdou z ničeho? Ne, nejdou. Už ne. Ježiši. Asi by som ten posledný, tam je najviac bedniček. Ne, to jsou... Proto nám to tenkrát nešlo, syno. No. Jedna velká, dvě malé. Počkej, tak já zajazím, to znamená, že abyste se dostali, už potřebujete 4C4. Ne, dvě, to hodíš jenom bok na bok. Ale železné vydrží kolik? 4. Železný window, no 4. No a kam to srte. Má smysl. Najdem no. Si lepší barák dřevěný. Kde bude stačit jedna. Na severu jich tu je dost. Já jenom, ale přízemí to nemá ani střechu. Tak jdem, já jdu se na střeše. Já bych to odpálil. Evakuace. No hezky zatmu. Já bych si chtěl zastřílet někdy. Postřelil tím laserom, to si spacáky. To má laser. Manuál? Ne. Friku, ty jsi bol? Co? Ticho, to zapal ten laser. Ne? Tak v skalách. V skalách jsou zase tam, kde předtím. To šlo ze skal přímo na manuál, tak jsem neviděl, jestli to svítí manuál nebo ze skal. Bylo přímo na mě a nevím, to šlo skrz barikády. Ale teď koukám do skal celou dobu. No, ale viděl jsem laser. Taky. Já taky. A to není vidět zdroj. Ne. Ne. Já jsem taky viděl laser, ale jako, já jsem si, že to bylo někdo od nás, ale... To bylo z těch skal, alebo z druhé strany spod domu, vole, kde? Ne, to šlo, kdy nás to rozřezávalo přímo se skal. No, to je jedna skala. Pojďte všichni na střechu. Ještě kam půjdeme, ne. Tak já jim zkusím odpovědět. Freaku, to nebylo na tebe, to bylo asi na toho druhého freaka. Já vím, ale napsal freak. Freak místo fix. Ne, tady ještě freak out. Aha. Prostě fix. OK. Jak jste přišli na to, že tam třeba ty 44? Na metal window. Ale na metalovou stěnu stačí dvě. Ne. Na metalovou stěnu, kolik tam je? 3 až 5 napsané na vikině? Tak. Tak já už... Tak pojďte jinam. Tak. Nechcete počkat, až bude vidět aspoň. No, to bych taky počkal, protože bude zase velká tma. Sám jako na štědínka ve skala. A vemte si spacáky. Tady furt někomu leží spacák. 2, 3. 2. 1. Žádný.
Pojďte se zašít do té buňky ke schodům a zalezí se to vnitř. Já se rozhodně vychce, než to přijde ta noc. No se jdu porozumí to. Tak, kdo chce, tak čuvací pauza, 5 minut. Přesně, aby jsme nás nepočkali dozad. Byli nahatý, někteří. Ne, jsou v letu. Někteří byli, já jsem viděl některý nahatý. No, vlevo. Zdehaj. Vlevo. Oni zdehaj do těch skal. Jsou tam nalevo, na tom kamení, oběhneme rychle. Já jsem přímo pod nima, já jich doběhnu do spoda. My jich zdržíme. Má zelené gatě, ty vole, jak ty tam. Jo. Jeden mrtvej. OK. Honem. Jdeme. Přes kopec. Viděl jsem tady ledráka. Tady je, ve skalách. Jde k vám, na druhou stranu skály. Jo, vidím ho. Jo, no, zničit. Tady je vidět, že se nás připravovali. Byli to oalorovci, no. A prozradilo jenom je to, což je tam spadlo. Taky to, že svítili celou noc kreténi na nás. Říkali. OK, měl něco u sebe ten leták zajímavýho. No challenge. OK, pojďme sem na kopeček, všichni. Na shooter. Nebyla ten shooter. 1, 2, 3, 4, 5, jsme všichni, OK. Tak, otázka teď, kdo ví, kde jsou nějaký baráky, kam se vyplatilo, opravdu vyplatilo jít. Prýk nech vědě, on ví, kde jsou baráky, ale či se tam oplatí, to nevíme. Chceli bychom se na první pokud. Já se snažím. Já se snažím právě najít, kde tady seš, tady jsem, tamhle k vodě. No. Magořina, to by si člověk už vybíral, jde. Já nevíme, kde to je, že jo? Nevíme hlavně, kde je. Víme, že je 5x5, no. Naháč před náma směrem k vodě doleva do skal. Jo, vidím. Hit. Mrtvej. Pane. To byl zase on. Nebyl. Byl to ta, a nejsme zabili teďko. Aha, tak jdem tam tím směrem. No, tam zase. No přesně, tam tu běhali, ne? To byl ten ledrák, ten Annie. No, jdem se tam podívat. A spolu aspoň. Počkejte, zaskupme se Xar po troška ku nám. No, regroup. Běžte. Ježiš, další suicide, takže alfa, prosím, tam neleze. Kam mám líst? No, alfa už takhle se jednou vykoupal, po druhý už se kopat nemusí. V Kevlaru by třeba plaval. Já myslím, že ta jeho nasáz by ho nadnášelo. Říkám, že teď všichni, když jsme v těch skalách, tak nemáte nikdo v ruce boltku, že ano? V rukovnici. No, něco na blízko. Čurák. Tamhle dole vpravo je nějaká dřevěná šílenost. Přístav. Já vím, co myslíš, to jsme dneska našli. Je to ne, tohle je moc, elfo.
Proč utíkáme za Xarom, keď Freak vie, kde to je? No tak Freak už šup. Dobrý, jak jdem k vodě a uvidíme. Říkám přístav. No. Takže nemůžu jít na TS-ko. Nebo aspoň na ty Skype vyhlášený. Skype mi nemůžu. No všichni. Skype mám zaplět, čekám, kde mi zavolá někdo od nich. Telefon nechoď k té vodě, prosím. Tady jako nikde nic není. Víc hangáru, tak tam jsou ty dva bráky. Já bych se šel podívat ještě doleva tady. Kousek aspoň. Jsem zvědavý, jestli nás jako první koupete. No tady to každopádně při vodě není, jestli to vidím správně. To zjistnul tu, protože... Tam dělej, tam jsou také větší položky. Tam vzadu, no. Tam to vypadá pěkně. Freaku? Nevíš, jestli u toho baráku byly šutry naspawnované, nebo ne? Ne, jako tady tyhle šutry. Po který skáčeme, ty skály. Protože potom ve vejslu už se nespamunuje, víš ty. Mhm. Takže to nebude úplně už tam vzadu. Jsme bez všichni. Jo. Ať vám neuklouzne noha. Něco tady. Klouž je to. Tamhle něco je, tam je nějaká stavbička. To je dřevo. Vypadá jak nějaký skladík. No. Polo spadlý. Ale skladík zase viditelný skladík. Pleník. Pleník. A šešový bar. No. Ale my jsme si to říkali taky, že sem dozadu nikdo nemůže za boha chodit. Vždycky jsme šli se podívat a vyklidit náš prostor. Aby jsme tam uklidili nějaký věci. Měli jsme víc kilů, než kdyby jsme chodili po retomech. Tak no. Torčky! Ale akorát na koupání. Vyskočí. Vyskočí. Jako bacha, ono to vyexpiruje teď konce. Vypadnete do vody. Já se budu šmát. Pro já bych... Ale... Podíváme se ještě za tu jednu skálu tady a pak to otočíme, jo? A víc dole, ne? To je chyba. Počkej, já to si viděl jak. Jako, se jich zeptej. Jako kde máte ten barák? A mě napadlo tě napsat lomeno location? Ale... A tady jako to no recoil a tohle? To ti přijde čestné? Ticho. Jak to říkal Borat, ty se. Tady jak jsem říkal. Víte, jak je pro mě těžký vždycky počítat, no, teď se smím stefit, teď se nesmím stefit, teď se nesmím stefit, teď se smím stefit. No, ale asi otáčíme, ne? Rozhodně. Jak se točí, ne? Ne. Já bych šel tady poplněně, rovně, domů. Nechtěli jsme kolem no, ale nenašli jsme spacák, který jsme hledali.
On se mohl respawnout jenom tak. Ale se mě respawnuje. To by byla kurva náhoda. Ne, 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 když chcípneš, tak se většinou respawnuješ poblíž už. Oni to změnili. Jo. Aha. Ale na luke je. No lidi jo? Tam se zase na skalách, ne? Se mohl respawnout někde. Pod něma, no. Přes skály. 1, 2, 3. Poběžíme kolem tebory k hangáru zase? Jo, jo.